Připravujeme se tak, že vlastně máme soustředění většinou jednou za 3 týdny, kde na těch soustředěních nemáme pouze pálku a nějaké softballové dovednosti, ale také například kondici, vision training a samozřejmě individuální či skupinové pohovory s naší psycholožkou. Takže i ten mentální trénink je součástí našeho soustředění. Co se týče pak týdenních nějakých tréninků, tak máme pro pražské hráčky každou středu trénink, kde vlastně se soustředíme většinou na pálku a na kondici. Protože náš trenér Vojtěch Albrecht má velice rád různé pomůcky na pálce, tak to bude asi moje nejoblíbenější vlastně činnost, protože mě baví, jak on to jako vysvětluje a jaký to má důvody. Takže mě baví si v podstatě hrát s těma pomůckama a vlastně to komponovat do týmy pálky. Takže asi to. Tak já bych se chtěla poprat o účast na mistrovství Evropy do 22 let v Kunovicích a potom teda taky na mistrovství Evropy žen. Takže uvidíme, jestli to zdraví dovolí. A tak v nejbližším čase nás asi čeká turnaj v Enschede v Holandsku. Potom nás čekají samozřejmě další soustředění a taková jedna z největších akcí, kromě samozřejmě mistrovství Evropy, nás čeká Canada Cup, na který se všichni těšíme a doufáme, že přivezem nějaká cenná vítězství. A pak samozřejmě bych vás všechny chtěla pozvat na mistrovství Evropy žen do Barcelony, kde se budeme rvát o první 3 příčky.